Tak už jsme si ukázali farmáře, zahradníka a teď se podíváme na někoho, kdo je taky hodně důležitý, protože se stará o všechny tyhle stroje. Divíte se? Nedivte se. Tou poslední skupinou jsou lidé, kteří se starají o všechny tyto stroje. Říká se jim opraváři zemědělských strojů a všichni ti farmáři, pěstitelé nebo zahradníci by bez nich byli bezradní. Také se jedná o 3letý obor zakončený závěrečnou zkouškou a výučním listem. Kdo to zvládne, umí provádět technickou údržbu a seřizování nejenom traktorů, ale i dalších zemědělských strojů. K tomu se naučí ručně i strojně obrábět kovy a různými způsoby spojovat materiály. Patří k tomu i práce kováře. Že by ji zvládla i Míša? Nevím, jestli mi to šlo, ale je to teda pěkně těžký. Bolí mě ruka, nevím, jak to vypadá, nevím, jestli jsem to udělala dobře, ale je to teda pěkně těžká práce, asi bych to dělat nemohla, no. Na ten začátek to úplně zvládala dobře, protože ty chlapci, kteří sem přijdou, tak taky s tím mají problémy, takže ty první dny jsou vždycky takový jako první, no. Opravář, kterého je mezi zemědělci skutečně potřeba, tak umí svařovat a zvládá základní kovářské práce. A jaký by to byl opravář, když by neuměl třeba takový traktor řídit? Může si proto udělat i řidičák skupiny T, tedy na traktor, což se v zemědělství náramně hodí. Ale pozor, představovat si, že se takoví opraváři uplatní jen v zemědělství, je ale chyba. Potřeba jsou i v lesnictví, nakonec stejně jako třeba i zahradník. Tak já nevím, no. Je to tady nám nějaký moc velký a v motoru se už vůbec nevyznám, tak je asi nejvyšší čas se rozloučit. Tak se mějte hezky a ahoj.